Petr Mach, europoslanec. Dobrý večer. Dobrý večer ze Štrasburku. Já jsem říkal tady ve studiu, že europoslanci, nebo to jsem neříkal, ale europoslanci papeži aplaudovali ve stoje. A já jsem říkal, že to na mě působilo, že částečně kritizoval i samotný Brusel. Chápal jste to stejně? No, já jsem byl tím potěšen, že to papež František takhle vidí. A on mluvil o tom, že se člověk ztrácí v byrokracii, mluvil ale i o tom, že Evropa je jako rodina národů, které jsou vlastně každý jiný a že unifikace všeho není dobrá. Takže asi nepřímo kritizoval Brusel, protože mluvil na půdě Evropského parlamentu, a tak já jsem mu za tohle také tleskal. A není to trochu paradox, že někdo vystoupí na půdě Evropského parlamentu, aby řekl poslancům, že je kritizuje za jejich byrokracii? No, já jsem zde také a také kritizuju Brusel, Evropskou unii za byrokracii. Jsme v menšině a byli jsme rádi, že toto zaznělo i od samotného papeže, hlavy Vatikánu a katolické církve. Jak vnímáte, že ta jeho návštěva nebo to jeho vystoupení nebylo všemi vítáno a byla poměrně určitá silná skupina poslanců, kteří nechtěli, aby tam vůbec vystupoval? Já jsem tyto poslance neviděl, někdo tam mával duhovými vlajkami, ale proběhlo to v podstatě bez incidentů. Tady chodili po střeše Evropského parlamentu ostřelovači, byla tady docela přísná bezpečnostní opatření, ale žádný incident jsem nezaznamenal a myslím si, že to proběhlo důstojně a v klidu. Já jsem mluvil o tom, co tomu předcházelo, nikoliv té samotné debatě, ale když se zmíníme nebo zůstaneme u té debaty, opět to tady zaznělo ve studiu. Já jsem říkal, že papež mluvil o tom, že Evropa je stará a neplodná. Je tohle to věc, s kterou byste souhlasil? No, já vlastně celou dobu říkám totéž trošku jinými slovy. Říkám, že Evropa stagnuje ekonomicky, že vlastně evropská společnost tak trošku usnula na vavřínech a připomíná starověký Řím před jeho rozpadem. A papež František to řekl trochu poeticky, když řekl, že Evropa jako babička, která už je neplodná a unavená, tak je to vlastně jinými slovy totéž. Pozoruju to, pozoruje to stále více lidí a jsem rád, že to pozoruje i papež. Vy říkáte, že jaksi ekonomicky na tom Evropa není v tuto chvíli dobře. Papež ale mluvil také o tom přeceňování těch ekonomických zájmů. Není tohle to také problém? Já jsem s papežem souhlasil mimo jiné i v tom, že člověk není jenom jednotlivec, že žije v nějakém společenství, žije v rodině, žije v jiných společenstvích a že asi osamělost je problémem mnoha lidí v Evropě. Když mluvil o tom, že nemůžeme upřednostňovat ekonomické zájmy, tak někdy to je používáno jako klišé, ale jenom asi blázen by si myslel, že je tady jenom ekonomika. Ale samozřejmě, že potřebujeme hodnoty a církev a i katolická je asi instituce, která má právo o těch hodnotách mluvit, ale všichni bychom o nich měli mluvit. Ten projev si vysloužil aplaus, velký aplaus ve stoje. My jsme tady mluvili o tom, že ta slova nebyla příliš povzbudivá. Řekněte mi z vaší zkušenosti, co máte. Vezmou si ta jeho slova europoslanci k srdci? No, já se obávám, že ne. Na začátku, když předseda parlamentu Martin Schulz vítal v té místnosti papeže Františka, tak měl takový krátký proslov, ve kterém naznačil, že Evropská unie má vlastně s katolickou církví stejné hodnoty. Myslím si, že v tom projevu se ukázalo, že papež vidí mnoho věcí jinak než právě socialistický předseda Evropského parlamentu Martin Schulz. A obávám se, že se asi pohled pana Schulze a dalších nezmění a že zas budou dál regulovat všechno tak, jak byli zvyklí. Pane Machu, díky za vaše slova, díky za vaši virtuální návštěvu u nás ve studiu. Mějte se hezky, nashledanou. Já vám děkuju, nashledanou.